Zdravím, Díšiř Řezák, vítejte u další pitvy. Dneska tady mám herní konzoli Nintendo Wii. Tahle konzole byla velice populární a velice žádaná a prodávaná. Prodávala se kolem roku 2006, kdy byla i představena a na tu cenu to byla docela revoluční konzole. Předchůdce byla Nintendo GameCube a nástupce byl Nintendo Wii U. To už nebyla moc populární konzole, ale tahle konzole byla velice populární. Když se podíváme sem, tak zde vidíme dva vstupy pro paměťové karty, memory card, a když se podíváme sem, tak zde vidíme vstupy pro kontrolery. Opravdu je jich tady hodně, jsou tady 4, takže opravdu jich je dost. Když se podíváme sem, tak zde vidíme dva USB-A porty, zde vidíme výduch nebo nasávání pro chlazení. Když se podíváme sem, tak zde vidíme konektor pro připojení senzorbaru. Senzorbar byl další příslušenství, který jste si k tomu mohli dokoupit. Když se podíváme sem, tak zde vidíme výstup grafiky. Bohužel tohle to neumělo HDčko, myslím, že to umělo 480p a byly tam klasický AV konektory, takže opravdu to rozlišení bylo úměrný televizím v té době. A když se podíváme sem, tak zde vidíme konektor pro napájení. Tato konzole konkrétně žrala 36W a na 36W i to napájení bylo docela velký. Když se podíváme sem, tak tady nic zajímavého. Tady pod tím šroubkem, když se to odšroubujeme, což se na to podíváme, tak je baterie, která si pamatuje nastavení samotného zařízení a to je konec, takže se na to jdeme podívat. Tak zde máme tu plochu baterie, je to úplně stejná baterie jako na základní desce počítače. Když se podíváme zde, tak už zde nic není. Jinak zde jsem se odšrouboval tady ten kryt, který kryl tady ty konektory, a když se podíváme sem, tak se zde ukrývaly další šroubky, takže se na to jdeme dál podívat. Takže sundal jsem si přední kryt, zde vidíme tlačítka, když se podíváme sem, tak zde vidíme samotný kryt té mechaniky. Tohle je rozptylovač, nebo tady mám rozptylovač, který slouží k rozptýlení světla tady z těch LED diod, který nadsvětlovaly tuhle přední část. A taky je tady senzor, který se stará o automatické vysunutí mechaniky, když tam vložíte nějaký CDčko, nebo když ho zaregistruje, když ho do toho vkládáte. Takže zde vidíme jen kablík, čím to bylo propojený, a tohle už je jenom kus plastu, nebo plastový výlisek. Když se podíváme sem, tak zde vidíme ten slot pro tu SD kartu a další komponenty. Tenhle kryt jste si mohli snadno vyměnit. Takže nyní už se nacházíme v samotné konzoli, zde vidíme obrovský tvrdý plát odstínění, opravdu je to docela masivní, pomáhá to i zpevnění konstrukce. Když se podíváme sem, tak zde vidíme jen plastový kryt, na něm není nic zvláštního. Když se podíváme sem, tak zde vidíme menší prachový filtr, aby se nedostal prach, no i když prach by se dostal do mechanismu nebo do větráku, který se stará o chlazení. Takže když se na to podíváme, zde vidíme část mechaniky, což je vlastně celá tato kovová část, kde jsou jednotlivé části a převody, na které se podíváme. Když se podíváme sem, tak zde jenom vidíme senzor, který se stará o otevírání mechaniky. Když se podíváme dál, tak zde vidíme samotné chlazení, tady je docela masivní a zde vidíme jen část obvodové desky s USB portama. Když se podíváme sem, tak to je anténa pro Wi-Fi, je to vlastně bezdrátová anténa, která vlastně přijímá signál. A když se podíváme dál, tak zde vidíme anténu pro Bluetooth. Tohle to mělo Wi-Fi a mělo to i Bluetooth, to znamená, že jste tam měli i online hraní, takže jste mohli hrát online, nemuseli jste je hrát jenom na CDčku nebo ty, který jste si do toho stáhli. Když se na to podíváme, tak opravdu teď už je to výrazně lehčí, opravdu ta konzole byla i celkem konstrukčně velice zajímavě udělaná. Takhle vypadá samotná anténa, je to velice jednoduchý kablík a zde vidíme obvodovou desku, která slouží jako ta anténa. Zde tady ty obvody, to jsou samotná ta anténa v té desce. Tak, zde vidíme mechanismus pro zajištění CDčka, k tomuhle tady sloužila tato páčka s pružinkou. Zde vidíme ten senzor a zde samotnou konstrukci, je to opravdu ten kryt. A když se podíváme na tu mechaniku, tak tady vidíme celou. Zde vidíme laser, který se stará o snímání toho CDčka ze spodu. Ten laser se samozřejmě může pohybovat, je tady na té kolejnici. Zde vidíme motorek, který slouží k vysouvání mechaniky. Tady ten motorek slouží k pohonu samotného disku. A když se podíváme sem, tak tady vidíme jenom záklapný mechanismus, který drží jenom CDčko na místě, na který se za chvíli podíváme. Zde vidíme desku, která řídila mechaniku, zde vidíme obrovský řadič, zde a zde vyrovnávací paměti a zde vidíme kondenzátory pro napájení. Když se podíváme sem, tak zde vidíme konektory pro flex kabel, tyhle ty kondenzátory pro napájení, taky napájel tyhle ty elektromotorky, jak jsem říkal, tak jeden vysouvá mechaniku, jeden točí samotným CDčkem a ještě tu jeden, který slouží který pomáhá tomu motorku, který vysouvá tu mechaniku. Je to vlastně sekundární motorek. Zde vidíme další součástky mechaniky. Tato ozubená hřídel pomáhá v posouvání laseru. Když se podíváme sem, tak zde vidíme samotný laser. Opravdu ten laser je docela malý, on vlastně snímá to CDčko a přenáší ta data, nebo snímá ta data na tom CDčku. Opravdu laser z té mechaniky asi jedna z nejmenších věcí, která na něm je. Když se na to podíváme dál, tak zde vidíme další ten elektromotor, jak jsem o něj říkal, a mechanismus, který se stará o vysouvání samotného CDčka. A dál už to nic není, jsou to jenom mechanismy a převody. Když se podíváme sem, tak zde vidíme elektromotor, který je vestavěný do té kovové základny, který otáčí samotným CDčkem, protože aby z CDčka šly nějaký data zaznamenávat, tak se musí otáčet. Takže opravdu nic zajímavého už tady není. Zde už můžeme vidět základní desku, která je schovaná tady pod tím odstíněním. Když se podíváme sem, tak zde vidíme chladící jednotku, tady dole bude procesor. Opravdu ten větrák není nějak velký, opravdu je malinký, takže když se na to podíváme, tak celá ta chladící jednotka je vlastně o dost větší než ten větrák. Zde vidíme pasivní zařízení, který se stará o odvod tepla z procesoru, je to vlastně tady kovový žebírka. Když se podíváme sem, tak zde vidíme další konektory, takže se na to jdeme podívat. Takže zde už je srdce samotného zařízení, zde se nachází procesor. Je to procesor IBM PowerPC Broadway 729 MHz. Pokud vám něco neříká PowerPC, tak to je dřívější platforma ještě před Intelem, pak už byly, samozřejmě i tak byl Intel, ale to byla dřív platforma pro procesory, kterou třeba používali MacBooky. Když se podíváme dál, tak zde vidíme SRAM, ta SRAM má nějaký 24 MB plus 64 MB pro grafiku. Opravdu je to málo na dnešní dobu, i dřív to nebylo zrovna nejvýkonnější. Jinak co se týče té grafiky, tak je to ATI Hollywood 243 MHz, která se nachází tady, opravdu 243 MHz. Dneska už je to málo a samozřejmě na tu dobu to víceméně šlo, ale samozřejmě v HDčku nebo nějaký vysoký detaily to nečekejte. Jinak zde vidíme ROMku, tohle zařízení Nintendo Wii mělo konkrétně 0,5 GB nebo 512 MB, což opravdu nebylo úplně mnoho, takže proto je tady slot pro SD kartu, takže když se podíváme sem, tak zde vidíme slot pro SD kartu, zde vidíme modul pro Wi-Fi, je to vlastně bezdrátový modem. Když se podíváme sem, tak zde vidíme řadič, když se podíváme dál, tady vidíme napájecí kaskádu procesoru, zde vidíme řadič flash paměti, když se podíváme dál, tak zde vidíme grafiku, samotný procesor. Jinak na té desce není nic extra zajímavého, zde vidíme samotné porty, zde vidíme napájecí obvody, které se vlastně starají pro ty USBčka a tady pro výstup z grafiky. Tady vidíme napájecí konektor, čím vlastně byla napájena celá základní deska, zde vidíme porty pro GameCube nebo pro ovladače a zde vidíme porty pro paměťové karty, memory card. Takže když se na to podíváme z této strany nic a když se podíváme dál, tak zde vidíme jen další řadiče a kontrolery. Zde vidíme hlavní řadič, který se stará o výstupy. Když se podíváme sem, tak zde vidíme další menší řadiče, které už nejsou tak podstatný. Zde vidíme port, nebo vlastně slot, kam se zasouvala baterie. Je to ta klasická baterie, jak jsem říkal, z počítačů, která slouží k uchováním nějakých důležitých informací. A to je asi tak všechno z téhle základní desky. Opravdu nic dalšího tady není. A to je konec.